Pane profesore. Davide. To jsem rád, že jste přišel. Už jsme si se ženou mysleli, že vám nepřišla naše pozvánka. Jak se vám daří? Ale jak se mi daří, nestojí za řeč. Já koukám, jak tobě se daří. Takový objev, to je něco nevídaného. A jestli mi dovolíš říct dokonce průlomového, nebuď tak skromný. Jestli si někdo za těchto okolností nemůže dovolit skromnost, tak si to ty. Vždyť před 10, co 10, i před 5 lety to všichni brali jako nesmysl. A dnes? Ne, je to průlom. Víš, kolik věcí se tím změní? Dobře, máte pravdu. Je to skutečně zásadní věc. Ale není to jen moje zásluha. Pracoval jsem na tom společně se svou ženou. Ostatně někde by tu měla být. Martino! Víš, ohledně tvého objevu, chtěl jsem ti ještě říct, že byste měli postupovat opatrně. Když se to vezme za špatný konec... Volal si mě. Pane profesore, už jsme si mysleli, že nepřijdete. David měl strach, že vám zapomněl poslat pozvánku. Já se vám jen pogratulovat. Báječná práce. Opravdu, skvělá. Zkus přimět Davida k tomu, ať není tak skromný. Není proč. A nevypadá to dobře. On už je prostě takový. Ať udělá sebe lepší věc, pořád má pocit, že si nezaslouží žádné uznání. Nemám pravdu? Ty už mě nemiluješ. Vždyť já. Já už si ani nepamatuju tvůj obličej. Thank you.
Já nevím, čeho se pořád bojíš. Nebojím se. Jsem jenom opatrný. Nejsi opatrný, bojíš se. Jen si to přiznej. Vždyť už jsme to testovali 100krát. Ale nedostali jsme povolení. Na to bychom mohli čekat roky. A přitom se vůbec nepohneme z místa. Ale nemůžeme porušovat pravidla. To přece víš. Jakmile zjistíme, že to funguje, nikdo už si na žádná pravidla nevzpomene. No a co když... Co když to nebude fungovat? Bude to fungovat! Už to testujeme 4 roky. Ty už se zase bojíš. Nebojím. Tak co? Jdeme do toho. Ahoj. Čau, David. Jak se máš? Jsi doma? Ne, Pavle, nejsem. Jsem teď na chatě. To je dobré, protože jsem právě na cestě k tebe. No, víš, Pavle, teď zrovna není nejlepší doba. Moc se mi to nehodí. A, nezmysel. Víš vůbec, ako dlouho jsme se neviděli? Nevím. Tak vidíš, za chvíľu som u teba. A občerstvenie chystať nemusíš. Serus! Aha, čo som doniesol. Ahoj, no, bohužel nemám tady skleničky. Ja som vedel, že sa budeš vyhovárať. Opa! Ty chceš pít? Vždyť si tu přece autem. Ale... Nebuď taky slušňák. No a na co? Na co si připijeme? Predsa na lepšie zajtrajšky. Myslím, že už by ich bolo treba. Ozaj. Ako dlho tu už žiješ? 8, 9 mesiacov? No a? Napadlo ma, že... Možno by si bol v meste šťastnejší. Mohli by sme niekam zájsť. Prišiel by si na iné myšlienky. A co když nechci přijít na iné myšlenky? Pamätáš si, keď sme rašli na pivu? A ty si sa opil tak, že si šiel za bar. A začal si namiešať koktejly. Jo, to byla dobrá akce. Vrátil som sa domů o 5:30 ráno. Martina byla hrozně. Já nedokážem si představit, jak to pro teba muselo být ťažké. Keby si hocičo potreboval, vždy ti rád pomůžem. Můžeš se na mě spoľahnout. Slyšela jsem vás. Slyšela jsem vás! No a co? Tak si nás slyšela. Přestaň! Prosím mě, přestaň! Myslíš si, že je to pro mě snadný? A pro mě snad ano? Promiň, já už to nezvládám.